Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Dneska jdeme do čtvrtého křídla na Xramasu. Na Xramasu. Blackwing. Blackrock Mountain, správně. Se to plete. A proti nám bude stát Razor Gore a jeho speciální schopnost je The Rookery. Všechny oni zlý vajíčka, dostávají plus jedno zdraví a vylíhne se nový. Zkusíme našeho šamana, ten se většinou osvědčuje. Proti let čemu, i když nevím, jestli proti tomu zrovna. To mají s tím Ragnarosem, no, ten tady vystupuje Black Rock Mountain. No to jo, ale proč proti němu zbrojí. Ho rádi. Hex. Ty trojky podivně, ale to zkusíme to. Má vajíčko. Vypadá nepěkně. My nemáme co hrát. No, to nám za to věříme. Jedno vajíčko, takový vajíčko. Tak jeden. Ten mozák rozrůstá. Ach jo, ještě k tomu drák. Co můžem dělat? Nic moc, když máme samý trojky. Tenhle trojka může začít uradovat. A volk si taky přisadí. Prostě jo, jo. Ach jo, co to dělá, co to dělá? To není možný. Dej palička ještě chvílinku zvládnem, no, ale nevím, jestli nám to tím všem bude. Teď to je ničitel vajíček. No to je taky adáto, to je. Tohle to může ničit ty jenom, když jsme se jich všech zbavili. Teď musíme se jenom zbavit tomu, toho, co taky on hraje. Ach jo, co to je? Bloodlust. Bloodlust by byla pěkná věc. Steel swine. Počkat. No, přemýšlím, jestli to vajíčko nenechat chvíli žít. Kdybychom dali... We must cleanse the sun well. Takhle. No. Tady to vyměnili za jedno z tohohle nejspíš. Za tohle. To se nedá kouzlit. Že to vajíčko teď zabijeme i později. To vypadá celé nadějně, bych řekl já. Budou dvě vajíčka, nebo jsme se tam cokoliv nezvládli žádný zabít. Jde nějak efektivně na můj vkus příliš. Ale murloci, dobrý. Murloci. Možná, že bychom to mohli proklejt, ale to dobře, to jen ty vajíčka, nebo aspoň jedno. Tohle ještě můžeme chvíli ignorovat. Že tady umřeme, takže radši ho ignorovat nebudeme. Modlaci nám udělají přítomnost na ploše. Větší než má mod. A... dokonce tenhle to úplně bylo přišlo, to je dobrý. Když se nám podaří tohle z toho zbavit nějak rozumně. Jo, odlas pro mě. Je to vůbec mě. Máme taky bloodlust, měl by se s nás bát. A máme dokonce dva, nezabijem ho náhodou? Ne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 3x5 je 15. Málo. Ale jedné bychom stejně měli dát, bych řekl já. Takže můžeme udělat totem bloodlust. Zabít mi tohle silnou, by nechci něčím příhodným.
Takhle. No a zbytkem dinaxi. Tyhle, myslíš teda jo, že... Jo, takže druhý vlata příští kolo by to měli zjistit. Překvapit ho, nechat ho, ať si s vajíčkama dělá, co chce. To by jsme teda měli dát, říkáš, jo? No, dej druhý blabla, tak. Ještě měl tou tam trochu rezervu. No, tak já jsem mám díky tomu, že už přišli dva bladlasty za sebou. A mohlo si, jak tady se taky neměl. Tam je to bylo špatně. No, tak byla to přece jenom ta standardní verze. Dostali jsme kartu pro bojovníka. Pomsta. Odplata. Revenge. Bere jedna všem pohunkům, takže jako Whirlwind. A když máme 12 nebo méně zdraví, tak ubere místo toho 3. Což nevím, jestli je dobrý nebo špatný. Já se ho zkouším. Mohlo by to být zajímavý, no. Se budou lidi bojovníka bát. To by měli. Dostat na méně než 12 bodů života. Nebo rovnou zabijou. Takže první křídlo, první šéf tohohle křídla Blackwingový jeskyně za námi. Vidíme se asi u dalšího dílu. Ahoj. Vale stráze. Mějte se. Čau.